Internetová televize města Kroměříže. Dobrý den, já vás všechny vítám. Připravujeme v současné době akci, která se pořádá každý rok. Po druhé se bude konat na divadelním sále Domu kultury příští pátek 22. března roku 2013 v 19 hodin večer a ta akce se jmenuje Dance Show. Jedná se o velkolepou taneční show, kde bude vystupovat spousta účinkujících a její název tento rok je Cesta kolem světa za 80 minut. Takže jsme se inspirovali cestou kolem světa a budou se představovat jednotlivé země pomocí tance. Je to nový nápad a vždycky se musíme inspirovat jakoby věcmi, které lze stvárnit tancem. To znamená, napadly nás jednotlivé státy nebo země i kontinenty, ke kterým bychom sehnali muziku a na tu muziku jde stvárnit tancem nějaké typické záležitosti té země. Děkuji a všichni se přijďte podívat, budeme se na vás těšit. Rádi vás pobavíme.